Teda řeknu vám, po několika denní pauze natáčení téhle série a po zkušenosti s Black Icem, když jsem o víkendu, jak jste si jistě všichni všimli, co máte v lajku můj Facebook, jsem hrál kampaň v Black Ice za Československo taky a pochopil jsem úplně spoustu věcí, které dělám špatně, že je to až normálně smutný. Takže já nevím, jak mám šanci vůbec přežít. Prohráli jsme, ano. Já vám nevím, člověče, já mám normálně pocit, že tady nemám šajnu. No uvidíme, jak to půjde. Stáhneme české tanky. České tanky zpátky do Československa a chci se podívat na Pepičku. Chci se podívat na důležité věci. Za prvé, radar mi bude ku hovnu. A to by šlo, education. Ono je, já se budu tady trochu zmatený z začátku, protože že jo, v Black Ice je to menu úplně předělaný, takže já tady budu chvilku zmaten. A spíš obranu by to chtělo. Takže, jo, to dělám. Mimochodem, v tom Black Ice jsem se dostal v roce 41, už jsem měl Small Arms v kvalitě roku 45. Ale to je samozřejmě úplně něco jiného. Armory mi teďka k ničemu nebudou. Protože jako to nevyzkoumám. Důstojníky potřebuji, ano, špionáž, co špionuju. Špionu já je vůbec někoho. Maďary už nepotřebuji špionovat. Špionovat. Produkce, tak jako já nemůžu produkovat teď vůbec nic, takže... je mi v celku jedno. Takže spíš nějak takhle to rozdělíme. Reinforcement by byly hezký, ale já nemám jaksi manpower, že jo. Jinak řečeno, tady tím útokem na Maďarsko jsem to tak totálně dojebal všechno. Že normálně přemýšlím o tom, že kdyby to mělo mít nějaký hodně rychlej konec, tak bych to mohl když tak načetl nějakým saveu, který mám před tím, než došlo na ten útok a zkusil bych to trošku jako fixnout celý. Tohle by se mi hodilo. Light tank. A i když vlastně jo, proč ne? Armor. A ještě small arms. Špionáž může jít dolů. Šup. No, tak dejme tomu, že snad jo. No ale nevím, no jako... pochybuji, že to se spojencama dáme. Potřebovali bychom Maďary a Rumuny, teda Maďary, Jugoslávce a Rumuny. Což mi ochrání další zajímavost o tom, o Black Iceu, že tady, když se podíváte, tak Rumuni, a tady to není, ale prostě vždycky za Československo máte, že Rumunsko a Jugoslávie vám garantuje nezávislost. A když vám Němci vyhlásí válku Black Ice, tak oni jim taky automaticky vyhlásí válku. Tady ne. Tady řeknou, to je tak asi všechno. Taky nemá cenu útočit. I když já jsem to tady, aha, no. Mám pocit, že se stáhnu za řeku. A zkusím to nějak brutálně udržet. A zkusím to stáhnout sem. No teda posílím to tady, protože tíhle za chvilku začnou vstupovat. Vy se stáhněte. A možná spíš sem půjdem. Strategic redeployment. Já mám špatnou organizaci, no. Počkej, vy se stáhněte tam. Vyběžte tam. Jak to padá tady? Tady to ještě celkem jde. Tady to stojí za pítel, takže tam rychle. Jsme ztratili Brezno. Ako to vůbec mohlo být možné? My jsme vítězili. Ej! Úspěch. A tady prohráváme.
v Karlových Varech. Taky je to trošku přesila. Maďaři, dělejte něco, máte sice slabý jednotky, ale tak aspoň něco dělejte. Já výborně, porazili jsme italské HQ, úspěch. To jsme plukli, to bylo celkem jasný. Ještě jsem zapomněl zmínit, že jsem to tady dodrbal rozmístění jednotek, no. Ale jo, tady by ta organizace ještě relativně šla. Kdyby byl troll, tak zautočím se. Ale raději ne. Tady přes tu řeku by se to mohlo dobře bránit, kaplice, kde to je. A jo. Aha. Father Motherland? Počkat, teď to je přece... To je, když jsou ve válce! Soudruzi! At war with Germany, yes! Yes! Sovětský, soudruzi, pojďte na moji hruď, vole. Soudruzi vyhlásili válku Německu, jo! No takže, Sford Marle, neboli za matičku Rus. Pravda, což byl, myslím, že ještě je, teď nevím, ale byl to sovětský deník. Hlásí, že fašisté zautočili na matičku Rus. A existuje snad pravdivější zdroj. Do zbraně, soudruzi, musíme ukázat i těm útočníkům, nebo teda jako invaders, no, těm. No zkrátka jakože to je invazitelům, nebo uchvatitelům sílu ruského steamroll, nebo ruského, ruské mašiny, zkrátka volanečné. Tyhle soudruzi, už to jsem nečekal. Soudruzi, děkuji. A teďka kdyby třeba ještě Rumuni do toho šli. Rumuni, prosím. Prosím, Rumunsko. Ti už museli ustoupit, nemají žádnou organizaci. Ti taky bohužel ne. Vyběžte tam. Protože tady to hoří. Tak a vy můžete zůstat tady. Tanky už jsou zde. Takže. Takže, oni mají hodně špatnou, těle mají dobrou organizaci, vy půjdete sem. Ti mají blbl. Vyběžte tam. Kam jdete vy? Jo. Vy jste na tom taky docela bídně, ale tak zkuste to posílit. Vy jste na tom dobře a vy už někam jdete, dobře. A já dobiju Vídeň, muhahahaha. Troll. Vy už tam jste, kdy tam budete? 16. října ve 2 hodiny ráno. Takže teď někdy. Teď. Takže okamžitě, hele, oni se stahovali. Tak já počkám. A dobiju Brezno zpátky. Ti ustupujou. Jo, ti ještě někam jdou. Vy se rovnou stáhněte. Vy nemáte vůbec žádnou organizaci. Vy nejste zorganizovaní, tak říkajíc. Ti se stahují. Asi jo, asi běžte tam, no jako. No možná spíš sem běžte, protože tady budou potřeba tanky, tady útočí Němci celkem solidně. Žilina. To nedáme. A nebo k čemu je mi Brezna, já zdrám do Bratislavy. Omlouvám se všem lidem, kteří jsou z Brezna, ale bohužel... Jak to jde Sovětům? No tady... Tady dobili no. Jedno území, tady taky. Co to je tady na té mapě? Co to má být jako toto? Jo, já tady mám prioritizer reinforcements. Takhle, manuálně. Schválně dobijeme aspoň Vídeň. Metlo v Prachatice.
Sakra, kde jsou prchatice? Jo, jo, jasný. Taky nemáme šanci. Klatovidy jsou tady. No, ty se pojáte na naší organizaci, tak to je prostě... Jak to říct slušně? Já radši ustoupím do Plzně. Taky nechápu, proč Britové něco nedělají. Přišel Karlovy Vary. Takže já radši ustupuju, no. Aby mě neobklíčili. Raději takhle. A dělávám tady. Utočte hlavně na ty, na Itálii. Taky nechápu, proč něco... Nebo ne, nechápu, ono tady jako se to moc dělat nedá, že jo. Mažinotová linie a ta a německá strana, to je prostě tohle, bych řekl, neprorazitelný. Byť teda tady Němci prorazili, no, ale tak jako... Je to hodně krvavý. No, tak jako tady se vylodili na Sardinii, to je super, tyjo. To je fakt super, díky, hoši. Díky, Francouzi, normálně to využijeme my v Československu. To my v Československu využijeme hodně, silně, moc. Co Sověti? Sověti nic. Pepičku, nech toho už. Já to všechno narvu do těch. Takhle. Jo, dobili jsme Vídeň. Ha, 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 ha. Jo, tak to je úspěch, ve. Takže já se rovnou stavuju zpátky. No prostě 1-2 jako, to je hodně, hodně slabý tohle, no. Maďaři tady pukli. Je mi zajímavý, že tohle si najednou nárokou Maďaři. To jsem neřekl. Jo, oni tam nakonec zůstali, člověče, v tom Breznu. Já nevím, ještě přemýšlím, že bych mohl zakempit nějakou oblast, třeba tady takhle podél Vltavy a prostě takhle to nějak zakempit, třeba i společně s Brnem a čekat, co se stane. Jo, my jsme na ústupu do Řiti. Sověti? No dobrý, další úspěch, ale my potřebujeme, abyste zrychlili, Sověti. Děkujeme. Což asi nebude stačit. Mohlo by to Oklatovi, nekecej. Vyhráli jsme vůbec něco? Battle of Trutnov jsme prohráli. Well... Stojí to za prd, co bych vám řekl. Pepičku, už mě to nebaví poslouchat ty tvoje kňučící hodiny. Fakt ne, jako. Hele, Britové. No to je britské letectvo, kam letí? Kam letí o ti varci? Jako dobrý, Britové tady tlačí společně s Iráčanama nebo tlačí, no tak jako Italové zabrali území, tak. Prohráli jsme v Žilině. To je co? To si udělám následovně. Já tady ustoupím. Tíhle nemají žádnou organizaci, si stáhněte do Brna. Prohráli, ztratili jsme Klatovy, no tak jsme prohráli nedávno, tak. A ti ustupujou. Boom, instantní vítězství německého. Aha, oni na mě začali útočit, když já se stahuju. To je skvělý. Co takhle? Ježiš, to je tam někde na Slovensku. To bylo škaredý, no. Zautočil bych.
jsme přišli už o Žilinu. A tam jsme taky prohráli, že jo. Tohle je špatné. Ten útok na Maďarsko nebyl nejchytřejší. Ježišmarja, už jsme skoro ustoupili, tak do řítí, co furt točíte, Němci. Tady tyhle jsou v Kelutinové a ustoupí už. Prohráli jsme tu Ostravu, super. Utočí Taliáni, Taliány bychom mohli dát. To mohu udržet aspoň chvíli. Přeci jenom jsou to Taloši, no tak jako. To je prostě deprimující, jak vás Mongolsko mobilizuje, no ale tak, ale pozor. Ne, to bylo škaredý. Ale Mongoli bychom asi dali. Pokud by nepřijel Čingis Khan teda, no to by bylo horší. Já bych řekl, že jsme v Kelu, dámy a pánové. Takže to asi, asi to načtu. Kašlu na to, já to stahuju za řeku, za Vltavu. Tady se ještě držíme tak nějak. Jo, tady ten, tady tohle v pohodě držíme. Proti Italům nemáme, si myslím, sebe menší problém. Když si vezmete, tak Italové a jejich, a už nám zaberou Vídeň. Italové a jejich, jak to říct, vojenské síly, to mě nějak neděsí. Jo, ztratili jsme Písek, ano, ztratili jsme Olomouc, Výboj. Utočíme dopředu a jako kým? Jo, já jsem se asi přesouval. Ztratili jsme Rakovník, ale proč ustupujete do Kladna, ty vole? What the f? Proč do Kladna? Jaký to má smysl ustupovat do Kladna, když máte ustupovat za řeku, za Vltavu? God damn it. Vy taky se stáhněte, taky nemá smysl. A vítězili jsme bitvě u České Budějovice, super, proti Talošům. Hahaha. Úspěch. Wow. No ještě tady Taloši útočí na Maďary, no to je super. Ztratili jsme Vídeň, no tak to vím. Pozor, jo, Italové na nás utočí, ou. Ještě nás bombardují, no tak tohle nemá šanci, jako. Tak jako to bylo insta prohra. Hodonín už taky. Tady jsou nějaké, jo, tady je spousta jenom HQ, to je špatný. Takže ústup. Co Sověti? No tak Sověti jako něco tam vymýšlejí, ale... Vyhráli jsme bitvu o Tábor. Wow! Jupi! Vy se stáhněte. Protože to nemá cenu vás tam vůbec držet. Vy se taky stáhněte. Vy se také stáhněte. No, ti jsou na tom hodně špatně. Jo, hele, Italové se tady snaží na nás útočit, moc jim to nejde přes řeku. Bitva o ta, kde je ta, aha. No, tak to nemáme šanci udržet. Stavu to do sebe slavy. Mám pocit, že naše Československo jak si dlouho nevydrží. Pan Káňa to asi neudrží v tom Nymburku.
to je tady? Jo, tady jsou totiž ještě Maďaři, aha. Tady jsou ještě maďarské jednotky. Ale já budu držet Prahu. Vítězili jsme v bitvě o Bratislavu, bohu. Já prostě budu držet Prahu. Tady spousta, tady jsou dvoje HQ. Já mám pocit, že to neudržíme ani tu Prahu. Sověti, kde jste? Co dívejte, moje... Nemáme šajnu moc. Tohle je asi hodně rychlý na čtení. Bohužel, no. Uznávám, ten útok byl docela jakože hodně, jak bych to řekl, jakože na psychu. Jako takový čin psychopata bych to tak nazval, no. Ano, ztratili jsme, ano, jsme pod útokem, ztratili jsme, vyhráli jsme něco. Francie zabrala Etiopii, super, díky Francouzi. Myslím, že se nám to bude hodit, že tady je Etiopie v francouzských rukách, děkujeme. Tohle z nás zbývá. Tohle není dobrý. Nebo spíš tohle je neřešitelný, bych řekl, skoro. Teda prohráli jsme v Brno, sakra, už tady mi jedou tanky německý před barákem. A my budeme držet Prahu. Teda, aspoň se o to pokusíme. Ztratili jsme Jihlavu. Sověti! Prohráli jsme v Pardubicích. Prohráli jsme Pardubice, prohráli jsme v Bratislavě. Prohráli jsme v Pardubicích, vyhráli jsme. Prohráli jsme v Kutné Hoře. A vyhráli jsme bitvu o Prahu. Wow. Takže... Teď hodně velký kemp. Až mi někdo volá, moment. Dobrá. To neudržíme. Ale Prahu udržíme. Kurva šop. Soudruzi útočí. Nemáte šanci. Bitva o Prahu. Hahaha. Mám pocit, že nás rozbijou i jedna pancéřová divize nás rozbije. Oh shit. Ne, Tanutuva mobilizuje, o můj bož, ne. Kde to je vůbec, to je někde fází, ne? To je tady toto, no tak to bychom asi vyhráli proti tomu. A... Marvane, drž se! Sakra, Maďaři jsou pryč. Švýcaři nám zrušili obchod. A Sověti? Kde jste Sověti? Sověti, útočíte moc pomalu. Ale tady už možná kousek Československa bude. Za chvilku. A ještě ne, ještě tady toto. Tak to ve chvilu trvá. Oh, 66, to vypadá špatně už. Kolik nás brání? Kde to tady? To píšou tady. 31 tisíc Čechů proti 43. No, tak 5 tam pancéřových divizí, to asi nedáme. Hele, ale pozor, tady normálně Belgičani. Dokonce i Belgičani pod vedením Velké Británie. Úplně trošku, úplně dodrbaná historie, ale nevadí. Mám pocit, že Československo se neudrží moc dlouho. Tak schválně aspoň... Pro zajímavost, jo. Jak to bude pokračovat zhruba tak nějak. A v příští epizody bych to teda načetl s tím, že neudělám ten úplně šílený, nebo nebudu mít ten šílený nápad, že vyhlásím válku Maďarsku a tím pádem celé ose. Zkusím to hrát trošku normálněji. Nebo že budu bohatší o ty zkušenosti, co mám z Black Ice. Kdy jsme to dali se spojencama. Sice jsem jako docela dost dlouho se připravoval na tu válku, ale jako vidím, jak to dopadne, schválně. Ale tam byla fakt, musím zpětně uznat, že útok na Maďarsko. Já jsem jim totiž chtěl vyhlásit limitovanou válku, já jsem chtěl jenom válku s Maďarskem, a ne, že vyhlásím válku celé ose, no, trošku to nevyšlo. Tak držel jsem se do nějakého kolikátýho, asi do října 39, no, ale je pravda, že, jak říkám, ten útok na Maďarsko, to byla taková, jak to říct slušně, kravina.
Něco jsme vyzkoumali. Light in Artillery Advance, no to se nám bude hodit teďka v tuto chvíli. Jo, jinak co se týká toho plánu, až to načtu, jo, tak jak bych to hrál dal. Samozřejmě první věc, nezautočím jako psychopat na Maďarsko. Ale říkal jsem si, že by nemusel být špatný se jakoby rozšířit svoji československou, jak to říct, zkrátka rozšířit se nebo dobít Rumunsko, třeba Bulharsko, možná Řecko, Turky už asi ne, ale zkrátka nějak to jako rozšířit aspoň, když budeme čekat na spojence, nebo jak se to vyvine ta válka. Češi ti Rusové to snad dávaj. First aid advance, no to je hezký. Zkrátka dobít tady nějaký území. Skandál v parlamentě, v neexistujícím parlamentě, to je skvělý. Náš neexistující parlament a skandál. To je ta česká politika, i když ten parlament neexistuje, tak stejně je skandál. Sakra mě roste dizent. Mám obavu, že jestli se něco stane, tak Francie dostane od Itálie, protože myslím si, že Němci se mažinotovou linii tak rychle neprotlačí, možná přes Belgii to protlačí. A hlavně přes Itálii. Protože tam Francouzi nemají moc jednotek, já teda vím, že bych se mohl podívat. Ale myslím si, že... No uvidíme, zatím je to zajímavý, zatím je to, jsem čekal jako... Si vemte, máte 4. květen 40. Zatím to vypadá, no... Teď se narodím, za dalších 50 let, 9. května, a přištěte si 50 let a máte mé datum narození. To se nám bude hodit, až bude obnoveno Československo. Hele, Sověti už jsou skoro u našich hranic. No ale jenže tady nahoře prohrávají, tam Němci tlačí, ou. Ne, Sověti, bojujte. Soudruzi, prosím. A dokonce i Francouzi tady zatlačili, tady zhruba. Ačka, jak to tady vypadá schválně. To vypadá nadějně, tady není moc jednotek, mi přijde tady jenom sama pěchota, no tady jsou tanky teda, ale jinak se to tady... Držíme Brusel, nebo teda Destiny. Spustili událost Destiny, což je... Mě obklíčení donutilo Německo přinutilo Německo k válce v roce 1914 a blokáda jej donutila klesnout na kolena. Zabírání území na východě vyřeší oba tyto problémy. Umožní to Německu naplnit svůj osud. Zajímavá událost. Oh shit. Finsko přešlo k ose. Tak to je... No dívejte se, jak to Němci valí teď. Oh oh. Ne! Sověti! Spuste svoji rudou mašinu. Kde je Amerika? Nepotřebujeme Ameriku zas. Škoda, ze začátku to vypadalo celkem nadějně. Atentát na Leona Trockého. Leon Trocký je jeden z vyšších poručíků. Leutnant je poručík, ale asi to bude myšlený jinak. A... Presumptiv nevím, co je, Vladimíra Iliče Lenina. Dnes zemřel v nemocnici v Mexico City. Byl... Zautočili na něho v jeho domě. Jo, bylo na něho zaútočeno v jeho domě ledovou sekerou španělským nacionalistou, který byl zaměstnán, nebo který jako na žádost, nebo ne, zkrátka byl pod velením NKVD. Podlehl svým zraněním o den později. Jo, po tom, co neuspěl v souboji o sílu s Josefem Stalinem a jeho spojenci ohledně kontroly komunistické strany, jako kontroly nad komunistickou stranou Sovětského svazu. Trocký strávil svá 30. léta v exilu, žil v Turecku, Francii a Norsku předtím, než se konečně usadil v Mexiku. Zůstal neustálým kritikem Stalina a degenerovaného dělnického státu,
Tak to jakože, což jako pod jeho velením se stalo ze Sovětského svazu. Hele, ale Francie pušuje, ty vole. Sakra, Bulhaři jsou u osy. Sakra. A Sověti tam útočí taky na jihu. OMG. Já jsem si říkal, jaká to bude nuda, jak to normálně Rusové prohrajou a Francouzi to prohrajou ještě rychleji a Němci to celý přejedou a ono zatím ne. Go, spojenci! A komuna, taky komuna. Oh, Hlinková Slovenská lidová strana vyhrála volby. A volby kde, prosím vás, když neexistuje Československo? Kde jsme jako měli ty volby? To jako v Berlíně, to prostě jako, že exilová vláda si uspořádá volby v Československu. Ty brdo, Rusové jsou v Československu, vidíte to? Tady. Jej! Go! Určitě tam naši českoslovenští vojáci utíkali přes Duklu. Já mám pocit, že ti Němci to prohrajou. Nebo teda, já to zaklepu. Ale myslím si, že to Němci prohrajou. Mně napadá, že bych mohl na někoho špionovat. Teda je... Education Advance, yes! Důstojníci jsou mi na prd momentálně. Čekejte. Tak. Šup. Tak co bych mohl dělat u Němců? Kde máme? Ne, já spíš půjdu do Italu. To by mohlo být lepší, Italové, víte co, to jsou větší máčky než Němci. Zkusme. Jakou mají National Unity? Kde máme Italy? Já jsem slepej, tady. Surrender progress 5,8%, no. Ale mají hodně nízkou národní, jakože soudržnost, 80%, to je celkem málo. Takže zkusme. Dobrovolníci, super, a odkud jako? Pád Singapuru. Kde je Singapur? Singapur je někde tady, ne? Někde tady v téhle oblasti. To je Hongkong. Singapur je někde tady, no, zkrátka, to já... Dobře, přiznávám se, moc nevím, někde prostě tady je Singapur. Tady je Singapur. Singapur, nazýván Gibraltarem východu, byl jakože vyrván z britských rukou císařskými japonskými silami. Ačkoliv byl považován za nedobytnou pevnost, díky svým masivním pobřežním jakože opevněním, tento strategický přístav teď bude sloužit císařství vycházejícího slunce. V jakékoliv další nadcházející kampani ve východní Asii a dál. Japonská vojenská administrativa Singapuru zvolila budovu Fullerton za své velitelství a město bylo přejmenováno na Sionato. Což jednoduše, jakože, ne zjednodušeně, ale volně přeloženo znamená jižní ostrov získaný ve věku Showa. Kempetai hlídají v ulicích. Jo, aby jakože těm masám vtloukli do hlavy, že Japonci tady zůstanou. Jakože už tady Japonci zůstanou. Což je pohroma pro Brity. Tak Francie je asi kaput. Britové dobrý sardiny, jak se zdá. To jsou hodní, no, to jim hodně pomohli, myslím, Francouzům. No, tak to je hotovo. Za chvíli padne Paříž a nazdar. A vznikne vyšistická Francie.